Ahoj, vítejte u dnešního videa na kanále Marek Fanoušek IZS. Ve věku 96 let zemřela Jarmila Bursová. Žena známá především díky roli babky lyžařky v komedii Babovřesky. Její nezapomenutelnou postavu přivedl do světa filmu režisér Zdeněk Troška. Zprávu o její smrti potvrdila webu Blesk její rodina. Zemřela ve spánku na stáří, měla opravdu krásnou a klidnou smrt, řekla Blesku Lucie, která je partnerkou vnuka paní Jarmily. Rodina nyní zařizuje pohřeb. Bursová se do filmového světa dostala až v pokročilejším věku, když ji režisér Zdeněk Troška objevil pro svou trilogii Babovřesky. Jednou se přijel tam k nám podepisovat. Vyhodila jsem zuby z pusy a říkám mu: co vy na to, jsem jako paní Kaplanová ve Slunce, seno, jahody? A on mi povídal: kdybych vás potřeboval, tak si vás najdu. Popsala Bursová v minulosti pro web idnes.cz s tím, že později ji slavný režisér skutečně vyhledal. Koukala jsem jak puk, ale byla jsem šťastná. V životě jsem nehrála divadlo, dodala. Divadelní ani filmovou zkušenost sice neměla, ale tu televizní ano. Krátce po 40 se například úspěšně zúčastnila jedné z prvních televizních soutěží 10 stupňů ke zlaté. Kromě herecké příležitosti v Babovřeskách si Jarmila Bursová užívala důchodu. Nejraději ze všeho háčkovala nebo se dívala na detektivky. Jsem televizní maniak, čumím na detektivky. Když je to napínavé, tak s háčkováním přestanu. Ven nikam nechodím. Dřív jsem pracovala v krámě, proto nejsem zvyklá na nějaké procházky. Svěřila se v minulosti. Děkuji vám za shlédnutí videa, budu moc rád za odběr na tomto kanále a případně like pod video.